Dneska se pokusím dojet z Děčína do Habartic na začátek. Je to asi 10 kilometrů nebo jak daleko. A potřebuji to vyzkoušet, protože ještě jsem tam nebyl. A potřebuji zjistit, jestli tam bude fungovat ještě fyzika, jak má. Protože to může být problém. A nikdo mi samozřejmě neřekne, jestli to problém opravdu bude nebo nebude, takže tam musím dojet a zjistit to sám. Což bude trošku problém, protože já tam asi nedojedu. Ono mě to totiž tak trošku svádí, dělat blbosti, trošku vyčlapat na plyn a pak skončím na stromě a podobně. Takže ještě je tady druhý problém, že je to dělaný v Unreal Engineu a ten má bug, že když se potom hotová hra spustí a hraje, tak to nestíhá načítat to prostředí a spadne to. Takže jsem si to dal na SSD disk, dal jsem si tam nízký detaily a snad by to mělo vydržet, ale to se uvidí teprve. Musím na to ovladač z PlayStationa. Sice není nějak extra nastavený, ale nějak to s ním snad půjde. Má jenom půlmetrový kabel USBčkový. Když jsem si to zapil do prodlužováku, tak to samozřejmě nefunguje vůbec. Takže musím být tady takhle divně nakřivo. No ale můžu to teda zkusit. Že ten zvuk toho motoru bude moc nahlas, se mi zdá. Funguje na to tato hlasitost? Samozřejmě nefunguje. Takže ještě můžu. Já to tady zkusím takhle nějak dát někam úplně dolů, protože to není moc důležitý. Teďka to zase vůbec není slyšet. Ale to asi nevadí. On ten zvuk stejně nepatří k tomuhle autu, je to úplně k něčemu jinému. Tak třeba takhle. No a můžu se tam zkusit vydat. Já jsem si tady teďka rozhodil obraz. Tak. Takže já potřebuji odbrzdit. Můžu se do toho pustit. Ta vzdálenost taky je malinká. Já když jsem si tam nastavil vyšší vzdálenost vykreslování toho prostředí, tak už to nestíhalo ani to SSDčko. Je to škoda. A já doufám, že to teda opraví, protože tohle je problém. Tak já mám totiž questový auto, tady bych mohl odevzdat quest, ale já tam nepojedu. Já musím je tady přes náměstí normálně dostat se na Kamenickou a nahoru a pryč. Tohle zatím je prostředí, kde vím, že problém není. A já s tím neumím jezdit na tom ovladači. Je to hrozně citlivý. A hlavně musím jet pomalu podle předpisů, protože jinak už tady už bych byl na střeše někde. Což je dost těžký tady dodržovat rychlost, když musím koukat na tacháč. No, jinak to auto to je jenom ukázkový, nemá ani animovaný volant, i když normálně ostatní auta už ho mají. Já to vemu tady podle předpisů. Jak je vidět, v tom prostředí jsou různý kazy, protože to není ještě vyčištěný. Ale o to teďka nejde. Tady jde o to, abych dojel tam, kam mám, to znamená na konec mapy nebo cesty a zjistil, jak to tam vypadá s tou fyzikou. Teďka někde taky se může stát, že bude chybět kolize země, já se propadnu a začnu se od začátku, ale já se spíš někde vymlátím. Jinak ty kolize jsou tady vygenerované automaticky, takže tenhle nepořádek, co je tady občas visí ve vzduchu, tak o něj se někdy můžu zaseknout, protože to taky mohlo vyhodnotit, jako že je to prostředí a udělat tam kolizi. A tady někde to taky bude, já to vím, takže já to radši střihnu tady protisměrem. No tady už by to mělo být dobrý. Když pojedu normálně. A navíc já mám takový snahy tam pořád něco zkoumat. A to pak skončí tím, že se někde zaseknu a můžu spáchat sebevraždu a začít znova. Což bych teda nechtěl, protože to bych to hrál asi tak týden. Ono by to šlo udělat i jinak, jo? Kdybych si ten začátek dal třeba nakonec. Tak bych se objevil rovnou na konci a nemusel bych tam jet, že? Ale to by nebyla žádná zábava, já se tam chci dojet. Je. No, tu citlivost budu muset... Já jsem to jenom tak rychle nahodil na ten gamepad, ale
To hrozně citlivý. Tady je hrozně moc bordelů, ale zatím je to dobrý. A já bych se mohl podívat, když už jsem tady. Tady bych si mohl zaparkovat. A tady je třeba, si můžeme podívat na velký bordel. Tady, když se jde k Albertu, tak tady, a přesto se nedostanu, já do toho radši nebudu moc bourat. Čekat. Teď zastavím. Protože bych se do toho mohl zaseknout. A tady je vygenerovaná kolize. Takže se musí vzít tady ten nepořádek, vymazat ho, vygenerovat nový kolize, nebo je udělat ručně a pak už se tudy tam bude dát dostat. Já se můžu jít podívat, ale teďka já nevím, kde tady, protože jak mám ten malej dohled, tak já když půjdu daleko od auta, tak ono se mi odnačte tohle prostředí tady. I s tím autem. A to auto se propadne, abych o ní přišel. Takže já radši daleko pěšky chodit nebudu. Tady bych chtěl ještě, když se takhle otáčím dozadu, abych ještě vyklonil hlavu, abych viděl opravdu, kam jedu. Takhle nikam nevidím. A můžu použít maximálně toto. Takže trošku zacouvám. Tady toho moc teda nevidím. Tak jenom tak po paměti. Ale tady můžu vrátit baterie. No. A to jsem dlouho nevěděl, že tady je ještě druhý parkoviště. Já vždycky parkuju tamhle. Na tom přeplněným. Kde parkuje asi tak jeden zákazník a zbytek lidí, co bydlí okolo. Takže se tam zaparkovat často nedá. No, tak můžu jet. No a tady právě někde končí, tady se ještě na to budu se podívat, tady zase nějaký nepořádek, já ho oběruju. Tady někde končí centrum, což je interně v té hře, teda tady. Já se tady ještě podívám. Stav, ruční brzda, tak, už mi to neujelo. A tady takhle vede čára, tady vlevo je centrum a vpravo už je cesta tam, kam chci. No to tady vypadá jako v celku, že to není poznat a to je dobře. To vím jenom já. Naštěstí tady všechno funguje, takže já můžu pokračovat. A já si stejně myslím, že tam nedojedu. Tam někde bude chyba, zapomenutá kolize země nebo něco, já se propadnu a bude. A nebo se zaseknu tady do toho nepořádku neuklízeného v cestě. A hlavně to nesmím moc rozjíždět, už jedu 60, porušuju předpisy. Nevím, jak moc je to přesný. A hlavně ten nepořádek, to je totiž něco, co během toho skenování, když to skenovali, tak tam něco bylo. A když to skenovali po druhý, tak už to tam nebylo a snažilo se to vymazat. Ale zůstaly tam zbytky. Třeba když je tam projíždějící auto nebo zaparkovaný, tak to tam pak takhle nedokonale vymaže. No tady byly třeba nějaký nákladáci, aspoň to tak vypadá. Protože tady je benzínka, musím pomalu. No, nevypadá to jako nákladák. Ne. To musím obět. Co kdybych to oběl přes benzínku, ale tam bude taky bordel. Jsem minule zkoušel jinou benzínku a tam jsem se na ní zasek přímo. To bude chtít hodně velký čistky tohleto. Sakra. Tak tady nevím, jestli projedu. Já bych to mohl střihnout tudy, trošku protisměrem, tak. Ale a když už jsem tady, jak se podívám rovnou na benzínku a to, takhle to dopadne, no. Podívám se sem, podívám se tam a pak už jsem skončil. Ne, tam nepojedu. Tak tady nahoru, sakra, já jsem neměl jezdit, tady je taky bordel. Ne, jedu zpátky. Na hlavní a potřebuju dojet na konec. Jsem si nakonec naházel nějaký popelnice, se který můžu nosit, abych viděl, co dělá fyzika. I když jedu autem, a to fyziku má, ale nevím, jestli by to na tom šlo poznat, uvidíme. No, dobrý, zvládl jsem to, můžu jet. Tady to můžu trošku rozjet, ne. Jako můžu, ale vím, jak to dopadne. Tak tady je trochu kopec, když dám plný plyn, ono to docela jede. No to docela jo, to teď už dlouho jedu bez plynu. A tady prodávají brambory, tak na to se musím podívat. No tak jsem tu ručku, jo.
No, tady bych potřeboval si nastavit vyšší rozlišení, jenže to nemůžu riskovat, to by spadlo. Ale mají tam nějakou ceduli. A tak když se podívám a nebudu se... Tak by to mohlo... Ta grafika se totiž vylepšuje tam, kam koukám. Ale tady už se to asi moc nevylepší. Tak nastaveno, že se maximálně zobrazí 5 milionů bodů toho prostředí. A přitom jeden ten sken, který má 100x100 metrů, tak ten může mít třeba 35 milionů bodů. Jenom ten jeden. Takže je to hodně zjednodušení. A ono potom by se to asi zpomalovalo, takže hlavně, ať mi to nespadne. Skválně si vsadím, co se stane, jestli tam dojedu. Já si myslím, že tam nedojedu, protože sice se budu snažit, ale někde se tady zaseknu do toho bordelu v prostředku, kde bude skrytá kolize. Ale tak pak tam můžu dojít pešky, jo? Takže akorát pár kilometrů pěšo. A potom bych ještě mohl zkusit cestu do Ústí, to je 30 kiláků, to je dál. A pak je ještě cesta tudy přes Habartice, přes Benešov, nad Ploučnicí a zase zpátky do Děčína. Zatím pohodička, já se musím naučit řídit tady s těma citlivýma kolama. A ji můžu trošku přidat, ne, nebudu se toho bát. No, jenže já přidám, pak se tady o tu kolizi do ní nabourám, protože pojedu rychle, tak hodím asi tak 50 salt a bude. Tady je pořád kopec. Tak, trošku přidáme. Kolik jedu? Radši to nebudu zkoumat. Opatrně, hele. Tady už je zase nějaký rozmáznutý auto. Počkat. Stavíme, prozkoumáme. Co to tady? To je teda hodně rozmáznutý, ale vypadá, že jede dolů. Ono jede dolů v protisměru. Co to má znamenat? Tady máme důkaz. No je to auto, který jede dolů. A jasně je v protisměru. Jsou nějaký ožralý? Co to tady ještě tady nechal kolo? No, jdeme dál. Tak. To vyčištění teda, to by chtělo. Abych se tady nemusel bát. Já v tom centru jsem to trošku už vyčistil, takže tam se někde taky nedalo ani skoro projet. Nebo ne skoro, někde se nedalo projet v jedné uličce. Tak tam jsem to vyčistil, takže tam už je to celkem v pohodě. A tady se ještě musím bát. To ani nevypadá, ale tohle je furt hodně do kopce. Nebo dost, no. Tady jsem zrovna nedávno jel. Přijel jsem tady do toho prostředního pruhu, protože jsem si myslel, že ten pravej bude končit. A on na konci končí ten prostřední. Takže mě to trošku zmátlo. Sakra. Já jak slyším hukot, tak to už znamená, že jedu moc rychle. Ten vítr a kola, jak se točí, tak dělají zvuky. A tady už to ukazuje šipky, že mám je doprava, že to bude končit. Ale tam je nepořádek, já pojedu radši rovně. A tady bude velká benzínka. Bych se zase nerad zasek. No taky nejen to, že se můžu zaseknout. Ježišmarja. Zase taky můžu propadnout. Protože, ale na té silnici by se to nemělo stát, to je jenom někde mimo prostředí. Kam to zase jedu? A dobrý, tady to bude projet. Tak. Podívám se tady, jak to tady vypadá. No jo, zase narváno, tady nemůžu projet, to budu muset vymazat tyhle auta, abych se tady mohl projíždět. No, tady někdo tankuje. Máš na zaplacení. No. Někdo leze z baráku rovnou. Hele, co to tady je? Plynové bomby. A tady si můžu nafoukat kola. Tady na té benzínce jsem asi nikdy nebyl.
Nebo nestavil teda. Pak máme tady nějaká vohnutá značka. Stejný auta tady parkuju. Co to je? Čau, čau. To znám, ale to znám z Děčína, ne odsaď. No dobrý, tak jedem dál, takhle tam nikdy nedojdu. Tady zřejmě parkovali nějaký nákladňáci. Tyhle strany nejsou vidět. A tenhle jo, to je zajímavý. Hele, mě tam zůstala zpátečka. Tak jedem. Opatrně, ne, proč? Dobrý, dobrý, dobrý. Žiju. Všechno v pohodě. Moment. Zastav. O co jsem se to tady přerazil? Tady o to. No, je tam nějaký herbol, ale o takový herbůlek, jo. No, kdo ví, jak to ve skutečnosti vypadá. Radši pryč. No tady už by neměl být problém, tady bude jenom rovná, no, rovná nevím, ale ono to bude, pojede z kopce, ono se mi to bude rozjíždět, ne. Dobrý, když tam mám zařazíno, tak se to nerozjíždí. A vyřadit na neutrál naštěstí zatím nejde, takže to bych normálně udělal. Takže to ani udělat nemůžu naštěstí, co je tohleto, když zbytek auta. Hrozný nepořádek. Teda ten algoritmus na to vymazávání těch rozdílů teda mezi jednotlivýma skenováníma vypadá, že by zrovna moc dobře fungoval. To mělo, se mělo všechno tohleto uklidit samo automaticky. Tak. Je, tady je ještě Huntířov teprve. Je, tak to ještě nebude tak rychlý. Kolik jsem ujel? Mám tady najeto. Najeto 7 kilometrů, jo. Tu už jsem ujel 7 kilometrů. Měří to dobře. Asi jo. To radši v obědu tudy. Tam byl nějaký moc velký bordel. Tak. Můžu pokračovat dál. Sice v protisměru. Já bych tam mohl dát pohled i zvenku. Na chvíli. Ježíš, nemohl, já jsem hodil salto. Tam je jeden bug v kameře, že když hodil salto, tak se mi rozhodí kamera a pak nesleduje auto. Takže to bych moc daleko nedojel. Takže už mi nezbývá nic jiného, než je tady nějaká úzká silnice, to si nepamatuju teda. Aspoň mi to nikdy nepřišlo, jak to, co to? Co to je? Se mi nějak nezdá. No, že se mi to nezdá, to nic neznamená, tohle je naprosto přesný. Ne, tady bych mohl... Počkat, kam to vede? Do nějakého areálu. Jsou závory. A myslel, že to vede někam do lesa. Co to je? Tak se musím nějaký podívat. Vypadá jak přejetý auto nákladňákem, ale není. No. Ve skutečnosti teda. Čekat, si srovnám aspoň kameru vevnitř. Tady nějaká elektrárna zase nebo co, radši tam koukat nebudu. Nebo se mi to stane osudným. Já tady stojím na plynu klidně, veselé, vůbec se nebojím. Jo, je zatáčka, která je označená cedulema jakože pozor zatáčka. Ostrá, přitom zase taková strašná není. A člověk, když takových pár potká, tak si říká, ty zatáčky na ně furt upozorňujou a vlastně o nic nejde, nic strašného to není. A pak, když nedá pozor, řekne si, tak tady už to taky nebude nic extra, může jít rychlejš a je na střeše. Kor v téhle hře. Tohle ne.
Já brzdil, stál jsem na brzdě. V pohodě, počkat. Nejsem náhodou v protisměru. Já bych řekl, že jo. Sakra. Mě to chtělo zblbnout, abych jel zase zpátky. Přes ručku to otočím. Tak teď sám nevím, ale myslím, že jsem jel proti tomu červenému. No, tady proti tomu bordelu velkýmu jsem nejel. Jestli dojedu zase zpátky. Tak, pryč. Dobrý, tady je klídek. Louky. Ježišmarja. On je tam ještě jeden menší problém, ale to není takový problém, to je jenom nedokonalá kolize, že jak se vygenerovaly ty kolize. Tak po každých 100 metrech, jak se napojuje, no, já už tam za chvíli budu. Tady je přejezd. Tak po každém napojení těch kolizí je tam takový hub. Musím prozkoumat. Lezu, tak. Tak. Tohle jsem v životě neudělal. A tady si to můžu dovolit. Zaparkovat na kolejích. No. Tak jsem to prozkoumal, co je tady to za boudu. Bych tam mohl vypáčit dveře. Nevím, co tam je. Tam asi nic nebude. A něco bych tam mohl najít, naložit to a odvíct to třeba do sběru, nebo něco takového. Co to tohle, tohleto zase. Ale je tady cestička. Sem někam jedou a tady něco dělají. Takže já už se to nedovím. To asi nikam nevede, to vede jenom tady, že můžu zaparkovat. No tak. Parkoviště opustím na kolejích a můžu jet. Tak tady už bude konec. Vím, že tyhle ty závory byly někde tady u konce až. Je, co se to tady děje? Já tam neprojedu. Kolik už jsem ujel? 11 kilometrů. To zkusím tudy. Trošku příkopem. Co když se podívám takhle zvenku. No, dobrý. Takže tady mi to nesleduje tu kameru, ale že já zatáčím a kamera je furt stejně. No. To se budu se podívat, čím to je. Na chvíli bych to takhle mohl dát. Se mi zdá, že jsem to nějak moc rozjel. No, 70. A sakra bordel. A radši to jenom tudy. Z tohohle pohledu. Tady na to jsem si nějak teďka víc zvyknul. Jinak normálně jezdím pořád z toho venkovního. 90. Smrt ve očích. No, kdybych měl v ruce volant, tak takovou smrt ve očích mít nebudu, ale ten gamepad, teda ještě když je takhle hrozně citlivý, to je hrozný. No, taky bych to mohl hrát na klávesnici. A už jsem tady, že na klávesnici to je ještě větší vražda. Tak. Zatáhnu ručku, vystoupím si a teďka to musím vzít do ruky klávesnici, abych mohl nosit popelnice. Tak tady mám popelnice. Tak. Bude s tou fyzikou něco špatně. Vypadá, že je to v pohodě. Nic extra šíleného se tady neděje, se mi zdá. Kravy, hoď to vejš. Já se to bojím hodit zase až úplně zpátky do Děčína, protože když s tím máchnu víc, a tady s tím asi víc nemáchnu, ono je to asi těžký. Do mě to připadá normální. Což je dobrá zpráva. Čekat. Jsem měl nastartováno. Asi jo. To tady totiž moc neslyším. Když do toho nabourám, mně se to zdá normálka. Že by se tady něco bugovalo extra, bych zase neřekl.
Takže dobrý. A teď ještě otázka, jestli... Když je tohle teda v pohodě. Takže to nezjistím. No, tohle nepřijde dobrý. To nasedá, anebo krade. Řekl bych, že nasedá, no. Je. Altán. Můžu se tady rekreovat. Čekat altán. Benzínky. Co to má být? Tak se tady ještě porozhlídnu. Tady už bude totiž konec prostředí. A tady bych mohl přijet sem hovnocucem a nacucnout tady všechen benzín. Co tady mají ukrytej. Než abych ho nacucával tudy a platil za to. Čekne, podíváme se, kolik stojí benzín. Já to bych se mohl podívat. Ne, se nechci zaseknout. Tamhle na sloupu. Já chci pryč to. Tak, za kolik to tady máte? Ježišmarja, v tom malém rozlišení nevím, jestli to zjistím. Ještě navíc koukám, nevím, z jaký strany je to naskenovaný. No tak tady to nepřečtu, ale tady z té strany... To je nějaký vymazaný. Mi to nechtějí říct. Já to dekoruji odsaď. To vypadá jak 80-80. To bude 31-50 něco. Tady to bude 15-50 nebo 15-50. Že by to byl plyn? No prostě přes 30 něco. Dobrý. Tak ještě se porozlídnu tady. Tady jsem taky nikdy netankoval v posledních 30 letech, ale předtím možná jo. A že by zase bomby pro pambutan, asi jo. Tady bude vzduch. Co pak máme dál? A LPG. To je nějaký staveniště. No, tak já můžu nasednout. Je škarpa. Já se můžu projít škarpou. A tady je nějaká kytka. Všechno musím vědět. No, takže já si nasednu a ještě pojedu dál. Ale já bych jí mohl vlíst na auto trochu. Já nemám skákání, musel bych si zapnout skákání, abych jim pošlapal střechu. No, kolik mám benzínu? Stav nádrže 48. Co se tady můžu drandit, jak se mi zachce. Tak ještě se podívám, kam to teda vede, tady už by to mělo někde končit. Tady na tom rohu. Na tom radši tudy. To je nějaký zahrádkářství. No, ale kam pak to vede, nějaká panelka. No, to vede k ním dovnitř. Máme prodávají kuchyně nebo co? Ne, česká kuchyně. Vařej. Nějaký zmrzliny, nebo co tady měli, ale takový věci pro zahrádkáře. Tady kytky. No. No a tady už končí sken, tady už toho moc neuvidím. A tady je právě cesta do Habartic, tak tam bych mohl jet příště. No, ale důležitý je, že tady to teda funguje, zdá se. Jestli to pak dodělám a zjistím, že tady ta fyzika z nějakého důvodu nějak jinak opravdu nefunguje. Ne. Ach jo, já jsem chtěl ještě přejet ty popelnice. No tak tohle už asi neto. Nepostavím na kola. No, kdyby to někde trošku jako viselo, tak by to ještě šlo do toho strčit. Ale tohle, na to jsem slabý. To nepůjde. Ale můžu ještě tady vypnout motor. Ať aspoň klid. No tak já si ještě skočím do popelnice a můžu pokračovat v tvorbě další cesty.
Je to jak to, že ten algoritmus tohle to nedokáže vyhodnotit jako a vymazat sám. Když jednou tudy to proskenujou, zjistí, že je tady auto třeba. Po druhý to proskenujou. A po druhý už tam to auto není. A porovnají se ty dva skeny. Tak by to mělo automaticky vymazat. Divný. To zahodím co nejdál. Teď je otázka, jestli ta fyzika se nebaguje. Protože teď jsem tak 5 kilometrů od středu tohohle levelu ve skutečnosti. Unreal Engine by měl mít limit. Myslím, že 5 plus 5 a minus 5 kilometrů, anebo 10. Ale možná v tomhle open worldu to vůbec nevadí. Může to být jak daleko chce. Když si načtu jenom tenhle ten poslední 100x 100 metrů level, tady to, tak tady je to všechno zbugované. Ale když je to v open worldu, tak to je jiná věc. A radši to nebudu pokoušet. No. Nebudu tam dávat větší vzdálenosti. Tak. Takže to je všechno. Takže příště se vydám někam. Třeba pěšky do Ústí 30 km. To by šlo dlouho. To ne. Ale jestli se vymlátím, tak mi nic si ho nezbyde. Tak čau.